So we met again, just behind your front door. Yes, I heard in vain those words that had sent me home. Ain't no steps around, I just wanted to hear the soothing sound. But a time flows by, tell me why the days are so. Je to film natočený podle knihy Pepíka Formánka, stejnojmenné knihy, dvě slova jako klíč. Natočil to Dan Svátek, který točil ty úsměvy smutných mužů. A já vám můžu z tohoto místa s naprostou jistotou říct, že to je teda něco, co tedy nejenom dlouho, Bůh ví, jestli někdy, vzniklo v české kinematografii. Ten film je... Já jsem... Blbý je, že hodně to probrečíš. Ne snad, že by to bylo tak smutný, ale protože to je tak silný. A to je film natočený v Himáláji, v Indii, na Siberutu, s domorodci tam hrajou Mentavajci, v Dánsku, v Polsku, hraje v tom Daniel Olbrychsky, hraje v tom Japonec s Japonkou, otce a dceru, on jde umřít do Himáláje, tatínek, protože ví, že přichází smrt. A hraje tam Pierre Richard, 88-letý. Pierre Richard tam hraje francouzského kněze, který žije v New Yorku a rozesílá lidem dopisy, protože má o těch lidech sny. On má tíživé sny a tak si najde toho člověka, kde je, adresu a posílá mu dopis, tím se zbaví tíživého snu a může spát. A takhle, takovýhle figury tam jsou. A ten film má tak neobyčejný záběr, obrazový, provedení. Hrajou v tom David Švehlík a Ivan Franěk, ty hlavní dva chlapíky český. Je to prostě vlastně neuvěřitelný film, s jakou samozřejmostí ten Dan Svátek to hledal dohromady. A tam uvidíš něco, po čem toužíš. To je to, jo, že to nebudou to, jako že uvidíš legendy, ale uvidíš film, který nezapomeneš. Film, který se ti opře do srdce. Yes, I heard in vain those words that had sent me home. Ain't no steps around, I just wanted to hear the soothing sound. But a time flows by, tell